českých médiích je plno. Ano, kontroverzní velmoc, zvlášť v posledních letech tuzemské novináře, dost přitahuje. A teď je tu jasné zjištění z velkého výzkumu. Píší o ní dost negativně. Tereza Řezničková, vítej v newsroomu a referuj, kdo, proč, s jakým výsledkem analýzu udělal. Hezký večer. 42 českých médií a celkem 1257 příspěvků. Právě tolik jich vzniklo od roku 2010 do června 2017, analyzovala Asociace pro mezinárodní otázky. A tady už čísla, která potvrzují, že jsou média k Číně dost kritická. Celkem 41% příspěvků vyznělo negativně. Necelá polovina z nich byla neutrální. Důvod? Podle autorky analýzy témata, která si novináři vybírali. Tibet, lidská práva, cenzura, komunismus v Číně, což samozřejmě je velmi, velice obtížné nějakým způsobem pozitivně nebo byť jen neutrálně komentovat. Negativnější postoj má Česko ke komunistické zemi i v porovnání se svými sousedy. Na Slovensku byla kritická jen necelá třetina příspěvků. V Maďarsku je to číslo ještě nižší. Teď už ale ke konkrétním médiím. Deníky Číně zjednodušeně řečeno moc nefandí, až na několik výjimek. Třeba levicové Haló noviny. Ty napsali 10 pozitivních na jednu negativní zprávu. Podobně je na tom i server Parlamentní listy a média z impérie Jaromíra Soukupa. Zajímavá byla taká média, která vlastnila Empresa Group, nebo vlastní Empresa Group, to znamená TV Barrandov a Týden, která referovala o Číně pouze pozitivně. Tam nebyl jediný text, který by vyšel během období, kdy Číňané vlastnili, kdy CCTV vlastnila Empresu Média, který by byl neutrální nebo negativní. No a nakonec ještě televizní obraz Číny, časté téma pro veřejnoprávní 24. Převažují negativní zprávy. Naopak velmi okrajově o asijské zemi informovala Nova, Prima i Barrandov.